Toť gesto Mirka Topolánka českého slemu. Kdo na jeho místo? Kdo na jeho místo? Jsem Pavlem Bémem, jsem Evženem Tošenovským, jsem... Ale to stojí v mailu. Otevírám mail a tam je spása světa. Spása světa. Jdi na slem, ne na sněm. Jdi na slem a obrať celý národ. Obrať celý národ, ale jsem hoden této úlohy. Bože, já nejsem hrdina. Bože, já se dojímám u poslechu Radiohead. Bože, já nikdy nebiju svoji dívku, i když vím, že by mě potom měla radši. Chtěl bych být chlapem, který pracuje na stavbě a snídá žlutou limonádu z Kauflandu. Chtěl bych umět ovládat bourací kladivo. Chtěl bych umět řídit Spitfire a sestřelovat nácky z oblohy a bojovat za naši republiku. Ale ještě hrdinská doba je doba pro hrdinství. Spitfire vychládají a letci tak vyjdou s udržením své životní úrovně a s udržením stolice a moči a tady někdo zvoní a dobrý den, dědo, ne, nechceme slyšet o tom, jak jste létal někde nad kanálem, chceme koupit váš barák a na tom místě postavit supermarket. Takový supermarket na rohu ulice? To není nějaká lecjaká věc. Kvete žlutomodře, je to Lidl. Zboží do něj svážejí ze dvou stran. Z jedné čerstvé a z druhé zkažené. Lidi nechtějí hrdinství, lidi chtějí slém a ty běž do Flédy a tam kandiduj. A ta politika se protne s politikou. A politika zmizí a již jí nebude. A kolem tebe píše Ježíš v tom mailu a píše ho z Ameriky, nevím proč. Tam se to prostě asi všechno děje. Říká, sešlu ti svoje anděly, budou stát kolem tebe a budou slyšet, co se lidé myslí ve svých hlavách a budou ti to šeptat. A já to teďka slyším. A říkám, ano, já to budu. A Bůh říká, ano, ty budeš René Jahoda, všudy bud a mámil. Ten, který prochází všemi sny, ale vyhýbá se placením daní. Budeš s lidmi a budeš jejich slemový předseda. Pokud nepřijde někdo lepší. Ten, kterému nebudu moci zavázat opánku. Ano, a on jednou přijde. Kyrie slem, slem aleikum. René Jahoda, který vrátil časový limit do původních kolejí.